Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tepl, Boro, 488 na 360, ne, bebe píšu, tady, na 1643, Y je 13 a Z je 841. Jdem na to. Hej, je to sičí? O, hustě, hnedka diamanty, pěkně. Já tady něco slyším. Silverfish? Really? Silverfish? Co tady dělá Silverfish? Kde jsem? No, já jsem Extreme Heroes, takže to není se čemu vyvidět. Tak, že co pak tu máme? Máme tu hustě, hnedka diamanty, emeraldy tam, opální tady toho je. Tak, či já to tady dole asi vykopat? Takže tady ke Michal, vítám vás u 145. dílu mojí nekonečné série a v tomhletém díle se půjdeme zase portnout na jejich souřadnice, který mě poslal zase fakt soukromý zprávy, takže mu za to moc děkuju a ty souřadnice tady mám poznamenaný na papíře, protože to jsou nějaký hodně dobrý na suroviny bohatý jeskyně, takže se dneska půjdeme proskoumat, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme, co dneska? Úterý 24. května, teďka je půl 11. dopoledne, tak stopky běží. Já si pustím F5 a půjdu se připravit. Doberu si nějaký jídlo, doberu si tamhle dřevo, šťák si vezmu. Uvažuje si se vezmu i čestku, že by se musel zase tvořil nějakou základnu, až bych měl plný inventář. No. Teď si ji můžu, a jakkoliv si tam do ní dát. Tak jo. Čili, co jsem to chtěl, jo, to dřevo. Jídlo si nějaký budu muset dobrat, čili... Já si tady takhle vezmu dvě čestky. Jeden krafták si vezmu, co si ještě vezmu? Jo, to dřevo. No tyčky, nemám tu nějaký tyčky přímo. Mám tady 12 tyček, čili si vezmu ty. A stejně si doberu nějaký dřevo. Tohle tady máme víc, čili tady si takhle vezmu stack. Tak to. Takže teďka jdeme opatroníč. Perly si potom možná nějaký doberu. Tady si vezmu nějaký uhlí. Takhle těch 24, tak. Tenhle buch mě hrozně vadí, to. Tak já těch 12 tady uklidím, jelikož se nám uhlí určitě nějaký nakopu. Zatím ty točky postačí ještě jídlo. Pojď. Jsem si skočil pro jídlo. Tak, doberu si tady takhle ten půstak, kolik 41 to mělo snad stačit. Tak, obtížnost mám, výborně. Tady něco je? Ne? Tady jsou minecarty, takže ne. Tak, takže já stá... Jdu ještě pro ty perly a... Budeme moc asi vyrazit, no. Tak, takže hop, nahoru perly. Tak. Tak. OK, jdeme na to. Já trošku se zasekal, ale snad to brzo přestane. Tak jo. Takže tady si vezmu ty perly. Vezmu si tady třeba... Čeká, to takhle přesune. Tady není ta díra nahoře. A tady si takhle vezmu třeba... Takhle perel. No ještě jednu si přiberu, ať tam máme sudej počet. Tak. Dobré. Čili to bychom měli, tak jo, čili já se asi můžu jí portnout, čili dřevo mám, torčky mám, perly mám, jídlo mám, ještě jsem si za kamerou opravoval brnění. Krafták mám, truhly mám, nástroje mám, snad to asi všechno, čili já se vám asi můžu jí vážně portnout. Tak jo, a ty souřadnice, počkejte, já tady ještě napíšu, teďka ten papír vedle souřadnice domů, čili ty jsou jak, to je X361. Y 64 a Z máme kolik? 234, určitě nemůžu zapamatovat. Tak kroužku a napsat si domov. Tak, napsáno.
Že se tam asi může jí portnout, že to je. Typ... Boro... 488 na... 360... Ne, píšu. Tady. Na 1643, Y je 13 a Z je 841. Jdem na to. Hej, je to sičí? O, hustě, hnedka diamanty, pěkně. Já tady něco slyším. Silverfish? Really? Silverfish? Co tady dělá Silverfish, kde jsem? No, já jsem Extreme Heroes, takže to není se čemu vidět. Tak, že co pak tu máme? Máme tu hustě hnedka diamanty, emeraldy tam, opální tady toho je. Tak, či já to tady dole asi vykopat? Co mě tady znervozňuje tady ten silverfish? A co, no, tak to zabijem, no. Oh, zlato, redstone, no tyjo. Začíná se tady líbit a je lak. Dobré. Takže točku. Tak to. Za to si vykopeme samozřejmě. Vykopeme všechno. Všechno, co tu je. Tak, torče, dáme to vedu vzadu. Hele, co tam je? Tool? A jo, fakt, že jo, jdu. Zombíci, ale tam hnedka spawner. No, tak to bude ještě veselý. Tak, pište mi šutry, možná jsem si mohl vzít šutry sakryš. To jsem trošku podcenil bloky. Zombík. A druhý je buchnutý v pavučině. Je, on si myslí, že se ke mně dostane a nedostane. Ten je blbej. Jo, ten si ještě tady docela vadí. Tak, že já se tady zatím vykopu, že jo, za toho zombíka se bát nemusím, bohužel není tak blbý, aby skočil do lávy, což je trošku smůha. Já tady malinko a multiplayer roky teda, že mi nechtějí vypadat blbky, ale... Psal mě, že jsem v této části nikde nebyl, čili jsem možná načítat ještě čanky. Počkejte, já zkusím podkopat, po co mi jde. Aha, už jsou tady dva, ale... Si. Čekejte, tak. Tak. Dolů. Sledujte. Omlouvám se. Tak, tamhle máme důl. To už je další důl, který nemám proskoumaný, nevím už ani kolikátý. A já bych nejdřív chtěl proskoumat tady tu jeskyni. Takže redstone. A jdem dozadu. Hop. Stronghold? To by vysvětlovalo toho silverfishe. Ty krásou, tady je fakt stronghold. Láva. Wow. Takže on tady je i stronghold, no ty krásou. Hej, tak fakt moc děkuju, tyjo. Takže tady to osvítíme pořádně. Ještě tady hodíme točku, ať se na nic nespawne. Říkám, to vysvětlovalo toho silverfishe, ten stronghold tady, ale... Ty krásou. Já vlastně zapomněl, že vodit na 9 se generuje až 128 po světě. A hejka, tady je ten portál. Wow, wow. Dobře. Hej, tak to je dobrý tady to, počkejte, tak. Čili když bychom si dali ještě průzkum Strongholdu, jako za starých časů, tak. Tak, schody. Bych se měl takhle nakouknout v rychlosti. Případně tam zrušit ten spawner. Tak. Nějak dneska nebudeme proskoumávat Stronghold, jo. Počka, tady to takhle zabarikáduju, ať máme klid. Hoši, hoši, klid. Čili to jsme měli dokonce i stronghold, no, hustý. Tohle zabarikádová. No, nezabarikádová pole, tohle, tak. No, takže slyšíme pavouky, slyšíme silverfishe, slyšíme tady toho víc než dost. A pavouk se koukám topí někde v lávě, no nic. Čili někdy si asi dáme i průzkum strongholdu, že by měl... Že se tady budu chtít zajít pro ty věci, co tady budou v tom, v těch čestkách. A to je jedno, teďka si chci jít sem. No počkat, to ještě polivat nebudu. A jdem kopat diamanty. Wow, tady jich je, wow, kolik? 22 hustý. A nemám bloky, tady mám bloky. Ještě nějaký tady je třeba. Ale redstone, paráda, jsme našli. Hledám diamanty, odkopávám a najdu redstone, což se mi líbí. Tak. No. To asi povím teda. No počka, ty bloky chci, protože ty se teďka budou hodit. Dáme dozadu, je tam něco. Čiže jsme dneska ještě zašli do opuštěného dolu. Vypadá to tak, co? Já nevím, jestli tady ta hezky někam vede.
Ježišmarja. Pojď sem. Sem tyž mi jde. Jo. A nedakazuj mě, to je dobrý. A tohle to chci zrušit ještě. Tak. Já, tady to je velký. No ne, přímo to tak velký jako tak posvítit, ale jsme věděli, že jsme tady byli, počkejte. Tady budu chtít zbavit těch pavučin. Tohle nechci. Tohle nechci a nějak to zabarikádovat, tak. A ještě lapis tady máme. A tady máme něco nahoru taky, takže tam hnedka půjdeme. Místo dolů půjdeme nejdřív sem, chci nejdřív jeskyně. Jakož dneska jsme šli do jeskyní. Byla škoda zajít do dolů a ty jeskyně tady nechá neprozkoumané, že jo. Nebo ten emerald tamhle. 4 maximum, co může vypadnout, no tak to je pěkné. Hej, dneska se mi daří. Dneska cítím, že to bude... Cítím v kostech, že by to dneska mohl být hustý díl jako. A, takhle. Tady je ten stronghold, to necháme ještě. Stronghold, tady je zase stronghold. A máme dozadu nic. OK. A slyším pavouky ještě. Tady nad mnou teče voda. To možná bude část toho dolu ještě, tam nahoře. Hej, takhle ten důl má jako hodně dobrou výšku, to se musí nechat jako. Já je tady ještě uhlí. Ale teď jsem sebral něco, co nechci. Tak, takže jdeme vykopat tady ten kout, co tu je nahoře. Původně jsem si tady ty skiny tam chtěl nechat dole z týmu, ale... Nakonec jsem se dneska tak nudil, že jsem si řekl, proč natočit další díl, že jo. Tady to těžení, to je výhoda, to si prostě řeknu, chci jít natáčet, tak zapnu Minecraft, zapnu Fraps a můžu jít točit, to je výhoda. Teďka nejdřív si táme nahoru, říkám nejdřív si do jeskyní, pak teprve pojeme ještě tak do dolu. Tak. Kopeme, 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 tady bude díra, ne, není. To je dobré, není to díra. A tady už je díra. Jo, výborně, máme. Ještě někde tady něco bylo, jsem již zdál. Ne. Tak to... Tak, dobré, konec, čili máš, že asi jdeme do toho dolů, no. Já tak to se... Jsem ani nevěděl, že tady jdu. Mě psal, tady jsou akorát skvělý jeskyně plný surovin, ale... O dolů se ani nezmíním. Aha, tohle byla ta kapající voda, já jsem si to myslel. A tady jeskyně. A chluk, mě dojdou ty torče. Creeper! Padej. Odnej. Takhle mám creepery dát. Mrtvý. Taky mám nejradši. Za to... Tady jsem někde viděl. Ano, tady. Další, jeden. Čekat. Osvítit, osvítit. Našli mě ty torče. OK. S tím nic neuděláme. Tohle než to tady zapomenu. Nahoře koukám další patro. A dobrý, nic tam na mě skočit nemůže odtamtud. Aha, jasně. Dnes uděláme stak torčí. Uhlí na to máme, což je dobré. Tak. Osvítíme tuhle chodbu, dobré. Ačka, kam jsem to chtěl, tam bylo to uhlí. Jo, tudy. A zase jsem sebral ten gunpowder z toho creepera. Nic, tak já ho někde potom vyhodím. To nějaký třeba osvícený chodby, kam budu vědět, že už nepůjdu. Tak. Či kde jsme měli tu osvícenou chodbu? Tady? Ano. Tady ho zahodíme, aby jsme viděli, že už... Aby se tady klidně nespawnul, to je mi jedno. Jo, tady bylo uhlí ještě, a já jsem ho tady ještě někde viděl, tak. Je tam ještě? Dobře. To jsme tu ještě měli. Železo. Další uhlí, tady jsem ještě něco ale viděl. Ne, jsem jenom vzdál. Takže tohle to neuhlí. Jaj, díra. Nikam. Aha, už vím, kde jsem. Tady jsem teďka kupoval to uhlí před chvilkou. Tak. Za to vezmem. Když už tady takhle nás pěkně čekal, tak proč ho nevzít, že jo. Hop.
Zajímalo by mě jenom, kde je ten pavouk, co jsem před chvilkou slyšel. Aha, jasně, tady byl ten spawner. Jej. Ne, počkej takhle. Ne, a nahoře možná ještě co? Ne, právě tam je uhlí. OK. A slyším někde skeletona. To se mi to vzdál. Tak nějak se snažím ještě sledovat ty titulky. Kromě hraní. Co natáme vpravo, ale... Nevím, zda byl skeleton. Ale zombík tam byl, teď jsem ho slyšel. Teď jsem slyšel zombíka. Sice nejde v dálce, ale slyšel jsem ho. Železo. Berem a tamhle z té strany. Tak. Tady spawner, čili počkejte, kde byl ten spawner tady. Tady chci zahodit tohle, co mi neplete v inventáři a kvůli jsme to chtěli jít. Nejdřív půjdeme tamhle dozadu. Nejdřív jdeme sem. Tady by to vždycky mohlo být zakončený už ta chodba, doufám. Tak. Odteč. Dobré, výborně, tohle jsem přesně chtěl. A ten důl má fakt dobrou výšku, tyhle by mohly být ještě nějaký diamanty v tom dole. Vůbec by jsem se nezlobil. Dobré, já jsem myslel, že mám plno. Tak. Teďka, tam jsme byli, čili... To zkusil tam, tam to vypadá, to tady ještě. Už zakončení ta chodba. Tak, třeba. To je úplně jedno, kam tu torči dáte. Svítí tak jako tak. Tak odteč, dobré. Děkuju. Aha, tak není to zakončený ještě. Čili tam se vydáme za chvilku. Nic sem. A něco je. Tady něco, ježišmana, tady tohle. Hele, emeraldy další. Tady to vypadá, to asi vyhořelo. Čest už. Dneska jsem asi přinesl nějaký emeraldy. A hliněná místnost. A další spawner. Ne, to jsem mu vzdal. Co myslím, že tam vidím pavučiny. A co jsem tu pavouky? Berem. Tam je nějaká chodba. Myslím, že se teďka do ní dostanu. Ne, nedostanu. Jaj, tady to je ohromný. No nic, jdu těžit zase. Než se ztratím. A než přijdu o možnost utěžit ty suroviny, tak jedu teďka si vzít. Čo tady jsou ty železo. Teďka tam myslím někde bylo zlato. Hej, ty pavouci jsou někde blízko, ale. Ale takový pocit, jsou někde ve vodě. A myslím, že to jsou ty cave spiders, protože ty mají takový vysoký pištivý zvuk. Než normální pavouci. Ty ohromný. Ještě tady je uhlí. Všechno, doufám, že jo. Jo, jdu si pro zlato. Ano, zlato, hezky. Je, tady je zlata, tady je zlata. Panečku, tady ho je. Si možná mohl počítat, kolik to tady bylo, to už je jedno. Železo, ježiš, tady toho je. Hele, jezero. Teď se možná prokopu, neprokopu. Jsem se, to je jedno a to samý železo, co je u toho. A počká, já to nejdřív jdu vytěžit fakt. Máme to, jak koukám, též dvoupatrový, tady je nahoře. Máme pavouk, já jsem si říkal, že tady někde bude ještě poblíž spawner. A byl to ten cave spider. Další někde. Ty budou tamhle vzadu, podle mě. Já tam možná zajdu teďka přednostně ještě. Ty tam jsou někde. Šmej. Tak. Jej, tady jsme to vlastně teďka, tam je možná nahoře spawner. Úplně bude jedna ta samá chodba si myslím, takže... Já musím nějak chodit po těch částech toho důle, že ten důl má takových částí, že není to tady dřív.
Jo, tady jsme teďka chvilku byli tajní. Teďka třeba hledám tu chodbu, kterou jsem nedokončil ještě, že jo. Tady je zase ten spawner. Čili by to bylo tady ta chodba někde? Ne. Tady tam už je, ne, tam je ta hliněná místnost teďka, kde jsme byli. Au. Tak. Kde je třeba ta chodba? Je to byla vzadu až vlastně, jo. Já nevím, co byla někde tady stý. A počkám, byla ještě chodba. Jak vidíte, už jsem zmatený prostě. To je hrozný tyhle, ty doly tady na to. Tady byla. Co jsem ještě chtěl. Aha, tady, vezmeme tohle. Tohle bych nejradši zacpal, vidím, je to dobrý, hop. Tak. Uteč. To, ale za to, výborně, tady to je dobrý. Za to berem, za to chci. Takže já nám hrát hudba a tady něco je dolů. Když se budeme podívat, jeskyně. Takže polejt. Tam něco dozadu je? Není. A tady je. A je to tady víc než dost, dáme další část dolů. Ale já chci nejdřív zacpat tohle. Tak. To je železo, já myslím, že to je za to. Padlo to trošku v té vodě jako za to. Ježíš, odkud to teče až? A další část Strongholdu. No, pojede přímo do dolu. A jak to rád zaspal tohle tam, že to teče až někde zase z háje. Teďka torč. Ježíš, tady toho zase je. Odkud to zase teče, pane bože. Já nechápu, že ta voda musí vždycky týct tak daleko. Stronghold, OK. Tohle je z toho Strongholdu, ne? Já už jsem na 26. Tak, plav. Že by konec? Prosím, prosím, prosím. Uvidíte, že jsou dva proudy, mě jebne. Ne. Počkej, jak jsem rád odpoložil šuter. Dobrá, aspoň něco. Fuh, to bylo těsný. Počkat. Tak. A tak. Ty jako dva proudy tady tekly, ne? Prostě. On celá dobrý. A mi došly zase torče. Tak. Tak, tak. Výborně, konec, to jsem rád. Tady někde jsem viděl, a tam je redstone, hej. Ty, a to byl dlouhý proud tady to. To spíš proudy, tady bylo víc. Ej, to je hodně daleko, počkejte, to ne, to nebudu riskovat. A je to. OK. Tak. To je Stronghold, to nic. Tam je důl, tam bude možná ještě. Počkejte. Jsme tady vlastně nedoprošli, ale teďka jsem vůbec ztracený na někde jsem byl. Odkud jsem vůbec připlaval. Jo, tady odkud jsem připlaval, jasně. Tady jsem byl. Tady si vybavuju tohle železo. Ježišmarja, tady toho je, počkejte. Jde prosvětlit tuhle malou jeskyňku, co tady vede k tomu dolů. A diamanty, paráda. Nepropadnu se nikam, ne, dobré. Čarotka. Hej, ty zvuky od 1 a 9 jsou jako docela takový blbý. Já jsem se totiž ještě nenaučil, jaký kdo má zvuky a... Dost nemáte, když jsem třeba teďka uslyšel tu čarotku nebo těch titulků. Ježiš, to je hrozný zvuk, ale... Jak se tlemí. Už abych ji zabil. A byl klid. Hej. Bude mě hodně dlouho štvát. Hej, tam torč. Tak. OK, tady zacpeme další vodu, šetříme se aspoň práci, tak tam nejde ještě. Tady něco je, ježišmarja, tady toho je. Tak. Všechno, dobré. Za to. Pojď na to.
Tak by tak Minecrafták. Ty čarodějnice mě tady hrozně vadí, já se se pokusím najít, abych ji prostě zabil. A oh, mučo. Ha? Spawner. Emeraldy. Hodně velký jeskyně, počkejte, tady jsme byli tamhle vzadu, čili tady to jenom pro kopu. Tak. Výborně, to jsme tady. To, aby jsme věděli, že jsme tady byli, hop. A je to od kopu. Tady bude hodně štěrku, ale to je škoda. No ne škoda jako. Škoda je, že to budu muset odkopat a zabere mě to z místo v inventáři. A já to hnedka vyhodím, nebojte. Tak. Tak. Počka, na druhou stranu vlastně chci. Nebo kam já chci? Já chci do té jeskyně zpátky. Tak, výborně. Já jsme nechali zlato, koukám. Tak, no, dobré. Tady zahodíme nějaký bordel, čili tohle, tohle. Tohle je další tři sloty v inventáři, hnedka volný, vidíte. Musíte mě s tím místem šetřit. Tady to je pojitý ne... A nevím od koho hlavně. Jaj, tady to je ohromný. Prostě ty jo. To jsem si zase měl nechat do nějakého timeru nebo do livestreamu, ale... Ne, na normální díl. Nevím, že projekt jsem neměl žádný připravený, čili... moc možností, co dělat, tak nebylo. A docela jsem se fakt teďka nudil, čili jsem si chtěl něco natočit. Můžete mi někdo říct vůbec, odkud jsem teďka třeba přišel, že už to vůbec zase nevím. Tak, dobré. Tak to chci nahoru pro uhlí. Tak, dobré. Polož blok, polož torč. Osvětlit. Tady stronghold, či to nic. Jsem tady něco viděl a chtěl bych se to těšit. Ne, asi se mi to zdál. Ne, tady jsem něco viděl. Já viděl, že jsem tady něco viděl. Tak. Slyším skeletona někde, hele, jeskyně dolů. Výborně, už osvícená téměř. Máme spider. Ne Spider-Man, ale Spider, už jsem chtěl říct Spider-Man. Nevím, jak je to napadlo. Tak, ne dvě torče, jednu torč jenom, tak. Hop, hop, ježiš, tady to je, proč je tady tak velký? Bok? Dobré, už není bok. Ježiš, osvítí tohle, tohle, nahoru až. Jo, další část, ke strongholdu, co vede, čili... Au, co mě zabijí? Co mě zabijí? Aha, já mám hlad, ty jo. Tak to se mi už hodně dlouho nestalo tohle. Bo jsem začal umírat na hlad. To už se mi fakt hodně dlouho nestalo, ty krása. Ne! Spadlo dolů. A nic, tak aspoň svítíme tady ten spodek zase. Prosím, že už jsem tady byl. Nebyl, ne. A dobrý, tady to končí. Čili tohle si vezmu. Tohle si vykopu. Zombíka slyším. Ale nevidím ještě, což je dobré. Tak ho jenom slyším, ale nevidím, tak je to dobrý. Další, když bych ho slyšel a zároveň viděl. To by se musel vytasit meč. A zdrželo by mě to akorát od těžení. Že zombík stejně proti mě nemá žádnou šanci. Že ani nevím, o co by se snažil. Tak. Další část dolů, ježišmarja, proč to je tak ohromný.
Ne, tady to určitě bude na dva díly, já už to vidím. Ne, tyčky, ty asi nepoložím na zem. Takhle. Vadí mě ten zombíček, bych ho docela rád zabil. To dobré. Osvítit, tam ještě vzadu je něco. Dobré, osvíceno. A tady to. Jo. Pošlo tam, dobré. Ano, no to určitě tady za chvilku ve tma. Tak. A tady je zombík, výborně, našli jsme ho. Pojď sem. Jaj, tady zlata, hele, kolik je tady zlata, wow. Ačka takhle, takto. Jo, tady je zlata. No, počkej, dřív ještě tady, proto si zajdu. Tak. Hodně zlata tady je. A má, mě to zlato spadlo dolů, no. Je, to by mě jebo. Nerad bych o to zlato přišel. Počkej, tady zbavím o tím bordelu, tak. Dobré, a zacpat. A ještě teda jenom vezmu to zlato a... Ne! Cože, když jsem ho měl? Dobrý, tohle jsem aspoň chytil. Nesnáším plot. Jinak bych ho spálil, a nic kašu tady na to. Usně. A nespavní se, otvora. A dobře, aspoň něco jsem chytil, a to jedno za to mě štve, že jste spálil, sakryš. Dvej toho kretenskýho potu tam, nej, radši bych ten pot skopal a spálil. A nepoznal ten osud, který připravil mýmu zlatu. Oh, teďka odkud jsem to zase přišel, ježišmarja. To je ztracen, úplně ztracen jsem. Třeba teďka už bych teďka bude docela zázrak, jestli se mi podaří najít tu hlině. Pardon, hliněnou místnost. Tak, dobré. Proč je to tady tolik? Můžete mi to někdo říct? Říkám, nahoře jsme byli, tam jsme to přeskoumali. Jo, tady byl ten stronghold. Co tady? Tady jsme ještě nedoprozkoumali. Čili tak. Tak. Stronghold, OK. Člověk mi řekl, že tady je stronghold, tady, tak tady těch jeskyní nebude tolik. A mohl je tady pomalu ještě víc. Dobrý, tady jsme byli už. Jsem rád. Tady jsme našli místo, kde už jsme byli. A na konci máme zlato, výborně. Pojď sem. Tak. Uf, já jsem to neskočil. Dobré. Tady odkud jsem přišel, tady je ten lapis. Čili teď se tady vrátím, to vytěžím, co jsem tady nechal. Ne. Au, dobrý, tady už teďka půjdeme sem. A nejdřív si dovytěžit tady to, co jsme nechali, tady. Ty jeskyni. Lagy malinko, malinko lagy. Tak, dobré, tady to jsme měli. Tohle dole koukám asi taky. Čili jdeme asi sem, protože tady pokud se nepletu, tak teďka se měli za chvilku. Ale tady jsme teďka přeskakovali, čili jsme tady a teďka jdeme sem. No tady teďka, tady jsme teďka kopali ten lapis tady. Tady jsme teďka, čili já věděl hnedka, kde jsme. No a tušil jsem to, ale... Důl, emeraldy, železo... Zombík, ale ten pro mě zatím nepředstavuje nebezpečí. Zatím osvítíme, vykopeme si emeraldy, kde pak je tady. Rád bych stopnul tu vodu potom tam. Jdu stopnul tu vodu. Pozor, tak, tak. Výborně, tady jsme též byli, i když teďka se to přesně nevybavilo, ale vytáhneme torčka, čili jsme tady museli být už. Dobrý den, máte se? Tři rány, ty jo. Vojáky odolný. Ale vůbec mu to nepomohlo.
Yes, děkuju, tady už jsme byli, ale není to tady vůbec vytěžené, čiže to jdeme vytěžit. Tak, dobré. Tady, co tam? Jo, tady to vybavuju. Takže to je dobrý, že jsme tady to našli. Tuhle část, co je to tam, máme takhle propojený. Počkejte, tady něco? Není. Něco u sebe, jasně, mám toho víc než to, co bych chtěl vyhodit. Skočím toho, to bych mohl, co? Jaj. Dobré. Tady bych chtěl najít tu hliněnou místnost, ale tady jsme ještě nechali konce redstone. A diamanty! Wow! Ještě nějaký, pojď, ještě nějaký. Ale výborně. Ještě nějaký, pojď. Mě zajímalo už, kolik jich mám, hnedka se podívám, co tady je to do obkopu. Asi ne. Ne. Takže máme už 48 diamantů, hezky. Doufám, že za chvilku budeme craftit. Takže začínáme jim podle inventář. Či nejprve craftit a potom teprve, když tak budeme dělat základnu. Tak. Ale. Jakýsi obsidián. Nevybavuju se to tady, že? Teď se to vůbec nedokážu spojit, kam tady to třeba vede. No nic. Ještě něco jsme tu měli, jo, tam je kou. Jo, tady byl ten spawner, jasně. Tady je ten spawner druhý. Ale. Pavouky zatím žádný nevidím, což je dobré. Tady je. Jo, šmejdi. No počkejte. Cípni. Umři. Tak. No počkej. Tak a máš po ptákách, já ti dám. Tak, dobré. Ne, to jsem nechtěl. No dáme dole láva. Čili to však uděláme jako koš provizorní z toho. Tohle. Ježišmarja. Spadne dolů. A dobrý neštěstí do hlavy. A jak teďka pro to? Tak. Tak, jaka to bude hodně pomalý. A dobrý, mám to jde celkem rychle. A počkat. Jasně. Nezbírám to. Dobré, tohle bychom měli všechno. Tohle jsem sebral? Doufám, že jo. Počkejte. Ať se jestli jsem to sebral. To uhlí. Jo, sebral. Ježiš, tohle je pomalý. To já tak nesnáším pavučiny. To je největší zlo. Jdem tam. Počkejte. Tak. Jasně. Aha, ale nic tu není. Ani dole? Ne, tady je takhle mostík, jasně. Já se to bude pokračovat dál, on to vede takhle napříč. Jo, a tady jsme byli. To je dobrý zjistit. Že už tady něco prozkoumanýho, nějaká část. Tohle bychom měli, teď jdeme sem. Ne, jo, myslím, že to je ta hliněná místnost. Škoda, škoda. Ale bylo to těsný. Emeraldy, láva, zlato. Jdem sem. Výborně. Ach jo, škoda. No už jsem myslel to bude končit. Ještě to zase je. Za chvilku jdeme craftit, tak můžeme tady to do vykopu. Já už mi to fakt do toho inventáře koukám nevejde, čili. Jasně. Tohle zatím. A jdeme craftit z uhlí, tak pojď. Tak. Tak zatím prohodíme ještě, tak. Tak.
A či dáme to už mi zase dot, jo. Tohle to bude hodně bohatá výprava. Jo, a tady. Tak, máme stack kolbloku a zároveň další hodně místa v inventáři. Já to jsem nechtěl, tak pojď aspoň tak. Dobré, tady jsou vezmu ty emeraldy. Tak, ale počkat. Ale počkat, to ne. Dobré. To tam jsme možná ještě ani nebyli v té části. Stejně jako jsme třeba nebyli tady. Rovnou si můžeme mrknout sem. Ne, nebyli, ale nikam to nevede. Tak. Počkat, nejdřív ještě tady to jdeme dosvítit, tak. Další část víme, že máme prozkoumanou. Jedno železo jsme přišli, sakra. A dobrý, než se jsme zbytek zachránili, takže je to dobrý. Tady bude láva, pojďme, já už to vidím. Není. Ale taky mě to tady bubla. Tady je láva. A ne. Sakra, nestihl jsem to. Držel shift. A nic. Tak a bude klid. Tak, ještě. Tady máme cestu, OK. Kupem. Nechci to červený, já stejně jsem to vykopal. Pryč. Pryč. Ztratíte se. Zapomnění. Až mám odtíká čas ze spawnutí. Dokonce se to aj rýmuje. Co jsem vymyslel. Nemám torče. Dobré. Čili jdeme craftit torče zase. 20 dřeva už háji. 30. Takže to je jako docela zajímavé. Počkejte. Tak. O jedno to nevychází, sakryš. Mohli jsme to přesně udělat. No nic, jdem nahoru. Tak. Tak, dobré. Jsme nahoře, vykopem si zlato. A máme nad tím hnedka uhlí. A slyším někde vodu. Téct. Teče tu někde voda. Už jsem ji našel. A dobrý, tam moc teče, že... Já jdu nahoru zaspat. Mě to nedá. Kaje. Kde to jsem? Jsem v dole. Nějaký neoznámý ještě části, protože tady je totální tma. A tečou tu dvě vody, no to jsem fakt šťastný. Jedna... Slyším skeletona. Ježmar, kde to zase teče. Tak pojď nahoru. Už pojď. V jaký jsme výšce 22, tady bez zlata. Tyhle, tady jsou tři vody, no mě jedne. Za co? Proč tady tečou tři vody? Ona nestačí jedna, oni nestačí dvě, ne, oni tady musí jít tři. Tady dokonce je nade mnou ještě láva, ještě tam nic není. Za suroviny. Teď bych se docela rád dostal do té hliněné místnosti, by u ní byl taky nejsi spawner. No nic, pak se tam ještě tak port na souřadnice. Že pochybuju, že už ji najdu. Skvěle to někde. A dobrý, tady není. A už ani nebude. To jsem čekal, že se prokopu. Jasně. Jasně, počkat takhle. Máme. Ještě tohle. Dobré, máme. To dobrý. Slyším někde toho skeleta, no, ale byl nerad, kdyby mě přišel do začít, ho jdu najít. Dobrý, tady není. OK, už jo. Když tak za mnou přijde. Zombík. To je fakt skvělý. A já chci někdy tohle vykopat ještě. Dobré, máme.
ještě můžou být tady, ty jo. Ježiš, jdeme sem. Vzadu. Tady jsme byli, jasně. Bylo to něco? Ne. Zas mám mít hlad. Spawner. Pojď sem. Druhá. Tady to už máme třetí spawner. Jeden. Aha, po ptákách, kýš, kýš, umřete. A nic po vás nezůstane. Ne. Tyhle, ten byl dobrý tady ten. Tak, a nic po vás nezůstane, šmejdi. Tak. Tady to bych radši přeskočil a nepovedlo se. Kopej. Pak to tady stejně zahodíme. Já se chci jenom podívat, co tady je ještě. Nic. OK, jak to aspoň osvítíme. Tak. Ani na stropě? Ne. A tady je železo. Víte, o to jsme třeba přišli, když bychom se dozadu nešli už. Já už ani nedokážu mluvit. Tak, pojď. Já se ještě jenom podívám, kolik máme natočeno hnedka. Tak. Tam se kolik máme nahráno. 45 minut, čili já si myslím, že tady to bude už nejvyšší čas se ukončit tenhle díl. Čili já to tady zahodím ty pavučiny ještě. Tak. A hnedka to asi půl natáče pokračování. Tak jo lidi, jak já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte o ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu. V příštím díle ještě budeme pokračovat tady v průzkumu tohohle dolu, protože tady toho ještě víc než dost a ten díl půl nahrávat zřejmě asi hnedka teďka, tak jo. Čili já se s váma loučím a zase někdy... Ahoj.